ukázala na místní stranici je osobní kontakt. Oba dva máte se to vědět, kdy vám dobře. Ono znamená ještě právě zároveň, že je to právě osobní autismu a Teď to přijde. Teď to přijde. Jede. První šroubek. Slonelý, vole, tohle. Ta tyčka, vole. První šroubek. Čeho? Co? Tyčku, vole. Tak. Nech to sleduj. Takže jeden šroubek. Druhý. A tak máme jako plnou krabičku v pohodě. A druhý šroubek. Pojďme, třetí. Třetí. Čo? Takže tady je jeden, zde. Zde druhý. Jo. A tady třetí. A pojďme, zabereme to z jiného úhlu. Já tipuju ještě tak tři. A uvidíme. Chá to kolega. Tak. Čtvrtý, ale už mě bolí ruka. Už mě bolí ruka. Do pětice všeho dobrého. Šestý. Kolik už jich je, kolik jich je ještě v krabičce? Je. Dost? Pozor, pozor! Do šestice všeho dobrýho!